Nazdar. Dneska bych vám chtěl ukázat ty šuplíky. Sliboval jsem vám to, když jsem vyráběl dvířka, tak to plním. Jo, ty šuplíky, kterých se budeme dneska bavit, tak budou kolikovaný, tudíž nebudou vidět žádný vruty. Výsuvy také nejsou vidět, protože jsou skrytý. Jedná se o plnovýsuvy od Hettichu Quadra, dílka 50 cm a jsou vidět ze spoda, takhle jsou v tom skovaný. Nejsou to nejlevnější výsuvy, ale máme na kuchyni už asi 8 let a stále naprosto bez problémů. Jo, samozřejmě levnější alternativy by byly to, co jsem si dával na chatě. Tady dávám někde nahoru odkaz. Ty jsou vidět, jsou tadyhle potom z boku a nechodějí zdaleka tak dobře, jo, fungujou na chatě dobrý, ušetřil jsem cenu, je s tím daleko méně práce, ale když si chci dát něco domů, tak tyhle ty prostě jsou skovaný, hezký. Na tohle se tak dáme ze předu ještě čílka, bude to skvělý. Než vám ukážu video, jak to vyrobit, jak lepit zásuvku, jak to tady namontovat, tak chci poděkovat všem, kteří dají odběr, like a napíšou mi do komentářů, co si o tom myslej, případně nějakou radu nebo podobně. Tak, jdeme se na to vrhnout. Když děláme šuplíky, tak jak jsem říkal, já si nechávám všechno řezat, protože nemám prostě formátku a nechci nikde otravovat nějakého truhláře, abych si tam u něj třeba nařezal. Takže pro mě to je úplně nejideálnější varianta. Nechal jsem si to nařezat s tím, že mám čilka. Ty čilka jsou zhruba o 1,9 cm, 19 mm menší a já tady udělám drážky na těch čilkách, do kterých bude zasunout dno. A co se týče výsuvů, tak použijem tyto výsuvy Hettich Quadra, plnovýsuv s tlumením a jsou to vlastně verze na dřevěnou zásuvku a tady potom budou boky, ty budou takhle a jak tady tu drážku udělám těch 15 mm od kraje, tak na tom vlastně budou sedět ty pojezdy na tom dnu. Tady bude vlastně přímo nad tím pojezdem bude dno a takhle to v tom bude sedět a celý výsuv vůbec nebude vidět. To se mi ty pojezdy líbily a stále líbí. Takže já začnu tím, že si udělám tady ty drážky a pak budeme pokračovat třeba s kolíkováním. Jdeme na to. K pile. Nemám žádnou profi pilu, je to úplně obyčejná nějaká hobby pila. Tuhle konkrétní pilu jsem shodou okolností koupil s chatou, byla na chatě, takže jsem ji ani nekupoval, byla v rámci vybavení chaty. A jediný co, tak jsem si koupil pilový kotouč na lamino a tady jsem si udělal destičku, trochu jsem ji pucoval, jinak úplně hobby pila, takže nic extra. Ale určitě si chci koupit nějakou lepší pilu, přesnější, s nějakým vozítkem, nějakou maličkou formátku, ale na to nejdřív tady budu muset za prvý udělat místo, za druhé našetřit nějaký kačky, takže zatím mi to tady musí stačit. Jak vidíte, i když mám hobby pilu, tak jediný co, lepší kotouč a výsledek je úplně v pohodě. Rovný, není to oštípaný, pohoda. A zbytek už vezmeme trochu v rychlosti. A už se docela těším, až budu mít nějakou pilu trochu větší a hlavně s odsáváním, protože teďka to je fakt jako bída. Ale nemůžeme všechno hned. Necháme to tady vyvětrat trochu a to mám nachystaný a teďka budu řešit spoje v rohách, to znamená kolíky. Dal jsem si trošku pauzu a teď, když to máme takhle všude nachystaný, tyhle drážky, tak se budeme věnovat kolíkování. Když jsem třeba těma dle na ukázku, tak zásuvku půjdu takhle, tady čelko. A tenhle máme na záda, ten je menší, ten přijde dozadu. A přesto bude ještě čilko. Je to z toho důvodu, aby když na to čilko vemete, tehnete, aby to nemělo tendenci, kdyby to bylo takhle, bylo to skolíkovaný takhle, tak by to mělo tendenci se vyškubnout z těch kolíků, jo, což samozřejmě bylo, to by to chvilku vydrželo, ale dřív nebo později by se to stalo. Proto se to dává takhle a z těch kolíků se to nikdy nevyškubne, dá se přesto normálně čilko, jo, samozřejmě můžete vidět někde, že je krycí čilko přímo na těch bokách, ale pak to má za důsledek toho, že to občas právě vypadává a už to je pak na prd. Tak, co se týče kolíkování, máme tady různé varianty, jak můžeme kolíkovat od úplně toho úplně nejvíc hobby, tak máme takový značítka, takovýhle nějaký a vyvrtal bych si tady 2 dírky nebo 3 podle potřeby, dal bych si do toho ty značítka
položil ten díl tak, jak potřebuju, bouchnu, označí se mě místa, kde budou ty kolíky, vyvrtám, všude tak udělám a slepím. To je taková asi nejpoužívanější varianta pro hobíky a já tady mám zase trošičku méně hobby variantu, ale nic extra drahýho, nebo prostě, jo, jedná se o kolíkovací přípravky, jo, jsou to takovýhle lišty a ty jsou prostě super, jo, prodávají se v různých dílkách, prodávají se na rohové spoje, prodávají se na spoje uprostřed, třeba na police a tak. A vy si tam prostě akorát pomocí té šablony vyvrtáte ty díry na kolíky přesně tak, jak potřebujete a vždycky vám to bude pasovat a nemusíte se s tím měřit. Tolik asi k té šabloně, fakt bych ji chtěl pochválit, protože super pomocník. Tak, zkusím to ještě takhle natočit, abyste to trochu lépe viděli. Jedná se o tuhle šablonu. Jo, tady máte tyhle podpůrky, které můžete různě přehazovat. A princip je úplně jednoduchý. Na jednom šuplíku vám to ukážu a pak už to vezmeme zrychleně. Je to úplně jednoduchý. Je potřeba dávat bacha, co je bok, tohle je bok. A tady máme čílko, tak vám to ukážu na čílko a bok. Záda nejsou potřeba teďka. Tak snad to trochu vidíte, ani nechtíte vidět, jak to natáčím. Bok bude tady, čílko bude tady. Tak, aby jsme to měli názorný. Tak, v tuhle chvíli, když víme, že chceme mít tady ten spoj, ty kolíky budou takhle, jo. Doufám, že to říkám jasně, jednoduše, pochopitelně. Tohle je bok, takže tady budeme dělat kolíky do plochy. A já tam dám 2 a abych se nesplet, nedal někam jinam, tak si tady označím dírky právě těmhletím, kde ty kolíky chci. Já budu chtít kolík tady a tady. A protože na tom vrtáku mám takovýhle krásný doraz, tak nemusím řešit hloubku. Prostě vyvrtám a tak, takhle přijde ten druhý, takže ten si dám sem. Pro změnu vyvrtám dírky tady. Vyklepneme bordel. A když vám to takhle na sucho ukážu, čímž si teda zadělávám trochu na problém, protože ty kolíky jdou pak strašně blbě vyndat, ale co bych pro vás neudělal, tak, ale oni nebouchejte nikdy do tohohle toho, to by byl problém. Takhle to vemem. Tak. Takže tady máme na ukázku, jak to vypadá a stejným způsobem si nachystám všechny tyhle ty dílce. Jasné? Vememe to zase zrychleně. Máme to nachystaný. Teď to můžeme slepit. Tak, nejdřív se nachystám 2 boky. Teď si tady vezmu jedno čílko a jedny záda. Vyklepem z toho bordel, protože v tom vždycky nějaký bordel je, odvrtání. Tak, vezmu si lepidlo a do každé dírky dám takhle trochu lepidla. Tak, teď si vezmu tohle. Dám do každé dírky i dávám trošku takhle po těch bokách, ať se to chytne. Tak, sypem si pár kolíčků. Dáme na ty dírky a vždycky to bouchám přes něco. Nikdy bych nebouchal přímo do toho boku. Tak. Máme ten zadní díl.
Ono to nemusí být úplně na doraz, protože to potom stáhnou vlastně krásně ty stužidla. Dáme to na druhou stranu. Tak, lepidlo zrovna zadělám, ať na to nezapomenu. Dáme tam zrovna ty kolíčky. Jediný, co dávám pozor, abych lepidlo neměl tady v té drážce, protože to by byl potom problém při tom, až bych tam dával dno samozřejmě. Tak, nejdřív si chytnu jednu stranu. Teď si chytnu druhou stranu. Tak. Šuplík si dáme sem. Já tady mám nachystaný tyhle ty odřezky, s kterýma to stáhneme. Aby mi nepadaly, abych je nemusel už furt tady někde honit, tak tady mám tyhle ty krásné svěrky, kterými se podržím. Tak. A ve 4 bodech to vždycky takhle stáhnu. Nemusím nějak na krev. Stačily by i menší stužidla, ale já jsem si v rámci nějaký univerzálnosti koupil radši další. No, tady už to je potřeba stáhnout. Tak krásně to zaleze. Pak to ještě doladíme. Tak a v tuhle chvíli nejdůležitější věc, když lepíte takhle jakýkoliv korpus nebo šuplík, vezmeme metr a musíme si srovnat, aby nám se dělala uhlopříčka úplně všude přesně. Tady máme nějakých 69,8. Tady máme 69,8, takže je to pecka. Uběhly asi necelé 2 hodinky. Povolíme to a namontujeme dno a ty úchyty a ukážu vám, jak to budu dělat. Nejprve povolíme stužidla. Tak, děláme. Mám šuplík. Tady mám nařezané dna. Tak jedno vezmeme. To je šuplík dna. Vždycky si to takhle popisuju, když objednávám materiál. Nebouchneme ho tam. Vždycky je potřeba, aby to sedělo po celé dílce, jinak vám to tam neskočí. Tak, je tam. Teď zkontrolujeme uhlopříčku. (75,9) 75,9. Tak. Dáme tam pár vrutů. Zase 3,5, dávám 3,5 x 22. To otočím. Dáme tam tyhle, což jsou úchyty, které drží výsuvy, aby vám nevyjeli. A tímhletím si můžete nastavovat vejšku. Já si to lehce předvrdám.
jenom aby se mi to nepohlo. To není nutný. Dáme vrutky. Čtvrtý. Vezmu lepidlo. Vedu prsten. A ono se to pak už nehne, to dno. Tak, teďka tady je takový zobáček a ten je potřeba tadyhle, aby si mohl sednout. Tak tady se musí být ještě taková dírka, která samozřejmě nesmí být naskrz, ale na hloubku toho zobáčku, třeba centiák. Na průměr vrtáku nějaká 6. Takže já to udělám tak, že si vezmu 6 vrták, tady kousek z lepy a označím si, abych to nepřel moc hluboko, si označím takhle hloubku. Jo, takže máme tady označený vrtáček, mám tady obkreslenou dírku. Hlavně fakt opatrně, když tak, abyste to nepřeli naskrz, je to raz, dva. Pecka. A máme to nachystané. Teďka, když tam dám ten výsuv, tak nám takhle krásně drží. Tady se chytne do tohoto držáku. Vůbec tady se to chytne tady. To je takový zobáček. Tím potom můžete štelovat vlastně vejšku, čílka. A tady je to zaseknuté v té dírce. Když to chcete potom vyndat, tady to zmáčknete a ten šuplík vám jako vyskočí. Je to jednoduchý. Můžeme se vrhnout na montáž výsů. Ještě nějaký info ke skříňkám. Mohlo by vás zajímat, že jaká je výška. Já mám výšku skříněk od země k vrchu nějakých 91 cm, to znamená s pracovní deskou bude výška pracovní plochy 95 cm. Kámoš to tak chtěl, každý ať to udělá dle sebe. Hloubku korpusu dělám 52 cm v tuhle chvíli a vychází to tak, že budou za kuchyní nějaký třeba 4 cm místa, kdyby tam bylo potřeba ještě něco dotáhnout, nebo odpad od míčky, když tam bude potřeba projít, nebo nějaký kabely. A tudíž tady je potřeba udělat otvory kvůli tomu kousíčku, co vychází za panty, jo. Sice bych mohl udělat delší korpus, ale já tam udělám takhle dírku, aby tam nic nebránilo a to se musím nejdřív poměřit. Nejdřív jsem si rozkreslil, jak budou šuplíky, pak jsem si od toho odměřil vejšky, kde budou výsuvy a udělal jsem si takovouhle šablonku. Na tuhle vejšku potřebuju ty vrchní, nejdřív zadám ty vrchní, prostřední a pak ty spodní a budou vydávat 2,9 cm od toho předního kraje. První, co musím, tak si označím, kde potřebuju vrtat tu díru, abych ji mohl vyvrtat. To samý děláme tady. Nasukovník mám tady v tomto sklíčidlu, takže to vyvrtám tímhle, jinak samozřejmě tahle vrtačka není určená k takovému vrtání, ale nechce se mi to z toho oddělávat, když už to tam mám, ono to s ním půjde krásně i tak. Tak. A ty vrchní výsuvy už můžu namontovat.
Jak výsuvy chytám na 4 vruty 3,5x20. Tady zas teďka budeme muset označit další řadu a vyvrtat dírky. Tak, vyvrtáme ty díry. Tak, to už potřebovat nebudeme. A namontujeme druhou řadu pantů. Prostě zadělávám, snažím se, aby se do těch pantů nedostal zbytečně nějaký bordel. Jinak, kdyby vás cokoliv zajímalo, tak samozřejmě mě napište do komentářů a zeptejte se. Říkám, že určitě budu vědět, ale pokud budu vědět, tak vám rád odpovím. Tak to. Takže jdem vyzkoušet ten šuplík, jak tam bude pasovat. Tak, schválně. Měli bychom slyšet takový cvaknutí, že si to krásně sedlo. To bylo přesně ono. To cvaknutí bylo, jak si to dosedlo do těch spodních úchytů, jak jsem vám ukazoval. Tak, a tohle je krása plnou výsuvů. Prostě vyjede vám celý šuplík ven. Nejsou tady nikde vidět žádný vruty, protože to máme krásně slepený. Jediný, kdy budou vruty, tak budou takhle zevnitř na chycení čilka a na chycení úchytky. Za mě super. A můžeme se vrhnout na další. Tohle to roztáhnu, slepím další a až budou všechny slepený, tak je tam naházím. Yes. A jsme u konce dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a napsat mi do komentářů, co si o tom myslíte. Jestli chcete vidět, jak budu montovat třeba tyčilka nebo úchytky, nebo jak budu pokračovat na chatě, tak určitě dejte odběr a mrkněte na moje předešlý videa a mějte se. Čau.